Ahoj, já jsem Adam a vítej u mého dalšího reportu o tom, jak hubnu. Tento týden byl takový docela divný, protože jsem v podstatě jakoby splnil všechno, co mám. A no, uvidíte na konci v rámci vážení. Jo? Bylo to takový zajímavý. Ani se mi upřímně vůbec nechce natáčet, je to takový trošku demotivující. Ale jako slíbil jsem si to, že to prostě budu natáčet, tak natočím i ty asi dejme tomu špatný týdny. Jo, začneme vlastně krokama, kdy jsem jich udělal kolem 100 000, takže to je za mě úplně v pohodě, to jsem zvládal v pohodě. Jeden den jsem si musel dát jakoby nějakou přestávku, ale pak jsem to dohnal v těch dalších dnech. Jo, takže kroky za mě v pohodě, ty byly dobrý. Co asi trošku udělal problém, tak bylo fitko, protože jsem to asi přehnal, protože jsem tento týden chtěl zkusit, kolik toho zvládnu, což pro člověka, který teprve jakoby aktivně posiluje, dejme tomu čtvrtý měsíc, asi není dobrý nápad, když jsem ještě k tomu jako starší, už je mi po 30 a jsem taky hodně obézní, jo, takže to jsem šel vlastně 4x za sebou, v podstatě s jednou přestávkou a jinak to šlo prostě den za dnem a ten čtvrtek, ten byl prostě už masakr, to už mi i lidi v práci říkali, že jsem prostě úplně vyčerpaný, že chodím jak zombík. Takže tam jsem to tím asi jakoby přehnal a možná to byl taky ten fail, z jakého důvodu pak ten, to vážení, které ukážu na konci, bylo takový nic moc. Jídlo jsem zvládl, zase na 83%. Musím se teda přiznat, že jsem to trošku jakoby ke konci nezvládl, vlastně dneska, kdy jsem si dostal fakt velkou chuť na Burger King, který jsem neměl už asi 4 měsíce, takže jsem se objednal. V zápěti jsem už si udělal dlouhou túru, takže snad jsem to nějak jako vyrovnalo, ale upřímně ani mě to nějak jako netrápí tady tohle, že jsem to udělal, protože bylo to jako v nějaký normě. A stal se mi takový prostě moment, kdy já když jsem hubenej, třeba pár roků zpátky, tak já jsem vždycky byl takový člověk, který byl prostě takový hrozně aktivní, furt někde prostě skákal, furt něco přeskakoval, byl takový prostě uvolněný v rámci pohybu, když třeba někam jdu. Jo, když třeba jsem viděl nějaký plot, tak jsem prostě ho přeskočil nebo něco. Něco takového. A poslední dobou, když prostě vážím nějakých těch 120 kg, teďka už samozřejmě ne, bylo to 126 předtím, tak jsem poslední roky nějaký takový uzemněný. Prostě. Je to i tím, prostě, že už mi bylo přes těch 30 a prostě nechci dát blbosti. Jo, taky jsem těžký, mám strach, že se mi stane něco s kolenem nebo něco takového. A já vlastně, když chodím na procházky u sebe vlastně kousek od baráku, tak tam je takovej betonovej, dejme tomu, jak tomu říct, taková hráz, která je, dejme tomu, asi takhle vysoko, nějaký sotva půl metru. A já mám vždycky, když kolem toho jdu, tak mám hrozný nutkání na to prostě skočit a jít po té hrázi, prostě trošku vyvýšeně vedle chodníku. Jo, a jelikož jsem fakt jako, že poslední dobou uzemněnej a mám strach a tak dále, tak tentokrát jsem šel kolem té hráze a úplně instinktivně jsem na to prostě naskočil a šel jsem dál, což jako není to nic jakože extra úžasného, není to žádný jakože fyzický feat nebo něco takového, ale je to takový pěkný, že jako kdyby se mi něco prostě vracelo do toho života, co mě předtím bavilo a nemohl jsem to dělat a už to pomalinku třeba zase můžu dělat jako blbosti. Jo, takže to byla radost, to jsem si takhle udělal radost hned po tom Burger Kingu, kterým říkám, byl takový, no asi mi to tak nevadilo. Jo, trefil jsem to v normě, takže dobrý. Takže jídlo dobrý. No a teď se vlastně dostáváme k vážení. Zhubil jsem. Super, nějakých myslím, že 0,7 kg, nejsem si teďka jistý, plus minus. Stoupil jsem na váhu, boží úsměv, pohoda, pak jsem si nasadil tyhle úžasné hodinky a ukázali mi tohle. Takže tam to nejde vidět, ale převážně jsem zhubil vodu, skoro litr. Jo, ale bohužel jsem taky zhubil svaly, no litr ne, nějak 0,8 myslím. Ale bohužel jsem zhubil i svaly a přibral jsem trošku tuku. Jo, což, jak říkám v každém videu, nemusí to být úplně směrodatný a je to takový blbý, že prostě kdybych třeba se těma hodinkama nevážil, teda neměřil a jenom bych prostě sledoval tu váhu, tak jsem šťastný, že jsem zhubil 0,7, ale teďka si tak nějak říkám, tyjo, no to je docela blbý, nebo v podstatě jsem zhubil něco, co chci, jako co potřebuju, nebo nevím, že potřebuju, ale ty svaly, jako já je chci, jo? Ale zas
To je hubnutí, no. Prostě když to chceš dělat naturálně, tak asi to nejde udělat tak, aby si zachoval ty svaly, takže prostě to půjde dolů. Šla i velká část vody, což je taky důležitý, což teoreticky snad jako proporcionálně voda by mi taky měla klesat dolů, takže to je zase asi taky pozitivní, když mi klesá jako váha. Takže tak, jo. Já myslím, že to asi je ke dnešku všechno, já jdu brečet, když tak, nedělám si srandu, já to nějak jako zvládnu. Zítra bude zase fitko s kamošem, takže tam se nahecujeme, budou záda, tak to se těším. Takže já se na vás těším zase u dalšího reportu, minimálně příští týden, jo? Tak se mějte a díky, že mě sledujete. Čaute.